Vítejte u podcastu Ženy 21. století. Jmenuji se Dita Pejcha Nováková a jsem koučka, máma a také zakladatelka stejnojmenné konference, která je věnována ženám, jež chtějí skloubit rodinu, kariéru a osobní rozvoj. A to po svém a udržitelně. V podcastu si povídám s inspirativními ženami o jejich cestách, výzvách i radostech. O tom, jak hledají rovnováhu mezi tím, co chtějí sami pro sebe a co potřebuje jejich rodina. O tom, jak tvoří život, ve kterém je jim zkrátka dobře. Pokud vás tohle téma oslovuje, srdečně vás zvu na konferenci Ženy 21. století, která se koná 15. až 25. září online, tedy z pohodlí vašeho domova a je zcela zdarma. Přihlásit se můžete prostřednictvím odkazu, který najdete v popisku tohle videa. Děkuju, že posloucháte. A teď už se pojďme zaposlouchat do dnešního rozhovoru. Tak krásný den. Já vás vítám u další epizody podcastu Ženy 21. století. Je to podcast, kde si povídáme o tom, jak zvládnout kariéru, mateřství a osobní rozvoj. Tohle téma je zároveň hlavním tématem stejnojmenné konference Ženy 21. století, což je konference pro ženy, které si chtějí plnit své kariérní sny i s dětmi. Tahle konference není o tom, jak zvládat víc, ale je to o tom, jak zvládnout všechny naše role, a což se budeme povídat, je jich často spoustu, jak je zvládnout dlouhodobě udržitelně tak, aby hlavně nám v nich bylo dobře. A takovým tím hlavním kamenem celé téhle konference tak je psychické zdraví žen. Protože bez toho, aniž my bychom byli v pohodě a cítili se v pohodě, tak potom nemůžeme dělat ty věci dál. A já mám velkou radost, že dneska tady se mnou je Kristýna Zbožínková. Kristýna je lektorka, mentorka a zakladatelka vzdělávací platformy, která právě podporuje firmy v oblasti diverzity, inkluze a vzdělávání napříč organizacemi. A Kristýna má víc než 15 let zkušenosti z oblasti HR, leadershipu a rozvoje lidí a dneska pomáhá organizacím vytvářet prostředí, kde může každý žít naplno svůj potenciál. A já mám velkou radost, že Kristýna je právě jednou z řečnic konference Ženy 21. století, kde se s náma právě podělí o svůj pohled na to, jak krásně skloubit kariéru a mateřství a nezbláznit se u toho, když to řeknu takhle. Tak, Kristýno, ahoj, moc tě tady u nás vítám. Ahoj, Dito, děkuju. Že jsi tady dneska se mnou. A jenom se zeptám, řekla jsem všechno správně, nebo doplnila bys něco ještě do toho, kdo vlastně jsi? No, možná bych opravila, že ta platforma je Learning Diverse. My máme vlastně tu anglickou jako zkratku nebo anglické jméno. A součástí té platformy je právě, nebo smyslem té platformy je ponořovat se více do vzdělávání a rozvoje a dát šanci prostě jít pod hladinu, že jo, proto se tak jmenujeme, v těch tématech, které si i jmenovala. Takže samozřejmě i ta neurodiverzita a nějaká inkluze a vůbec celkově jako prostředí, které je vlídné pro každého jedince, tak taky je součástí, ale spousta dalších věcí ještě. Ok, tak tomu se třeba pak ještě i dostaneme potom dál. A mě obrovsky baví takový ty příběhy toho, protože teď už víme, kdo jsi a kde jsi, ale strašně mě baví vlastně ta cesta, jak jste se tam vůbec, vy všechny, který potom mluvíte na konferenci, ale i obecně, když potom někdo vypráví svůj příběh, jak se tam vlastně dostal. Podělí se s náma, prosím, o svoji cestu, jak jsi se dostala tam, kde jsi teď. Jasně, já bych řekla, že moje cesta je vlastně taková jako velká náhoda. Jo. Já s nadsázkou říkám, že jsem takové dítko štěstěny, které vždycky život srazí z toho svého obláčku na zem, aby si uvědomilo, že to jako funguje i nějak jinak. A ta moje cesta začíná jako x let, možná 20 let zpátky, kdy jsem pracovala v rekrutmentu. Já jsem byla jako konzultant v jedné britské personální agentuře a přestože jsem se jako po tvrdé dřině vypracovala na místa jako top performera,
tak mi nebyla prodloužena smlouva a vlastně všechno to vzalo takový rychlý spát, že mi řekli jako, tak máš 30 minut na to, aby si odevzdala telefon, notebook a tak dál. A já úplně, aha, sakra, a co teď mám dělat? A tehdejší moje šéfová mi říká, hele, běž ven a v klidu prostě vydejchej se, zavolej klientům, jo, řekni jim, co se stalo, rozhoruď se, ať máš čistý svědomí a nějak to jako hezky ukončí. A já jsem šla, volala jsem těm největším klientům, no a jedna z klientek mi říká, nechcete přijít zítra na ACčko? A já jsem tak jako udělala, na ACčko, co to je? Jakože, co mám jít dělat? A ona, my hledáme interní lektory teďkon. Tak já říkám, tak po vzoru tak trošku jako Pipi dlouhé punčochy, nikdy jsem to nedělala, určitě mi to půjde. A jsem teda řekla, že přijdu. No a tam začala ta moje cesta, protože já jsem absolvovala assessment centrum, které bylo asi z 15 psychologií a fakt jako kvalifikovanými lektory. A když se mě na začátku ptali, jako hele, a co vlastně ty uděláš a co ty umíš? A já, no, tak jako moc nic, ale cítím se na cokoliv. A tam začala ta moje cesta. A je to jedno z mojich největších vítězství, i jako když se mě někdo ptá, kde v té kariéře začal ten zlom, tak byl určitě tady, protože jsem to assessment centrum vyhrála, dostala jsem tu pozici a vlastně dostala jsem se díky tomu do britské společnosti Tesco, v které jsem pak po dlouhou dobu vlastně jako sosala všechno know-how a čerpala jsem spoustu zajímavých jako zkušeností a příležitostí, protože Tesco je prostě obrovská firma, která tady v českém trhu fungovala trošku na systému, za doby své největší slávy teda fungovala na systému, jako kdo vydrží, přežije a kdo přežije, povýší, takže mi umožnila opravdu jako velký kariérní vzestup. A paradoxně ale mi taky jako uštědřila asi ty největší rány, bylo tam spoustu jako zklamání a ty zklamání mě právě jako dostaly do toho, že jsem si řekla, hele, tak dobrý, jako můžeš plhat tady dál, můžeš dělat kariéru a být vysoká manažerka a ovlivňovat spousty lidí, ale mě vlastně ty zklamání přinesly to, že jsem si uvědomila, že mě nejlíp u té lopaty, že vlastně jako chci zpátky a že chci dělat to, co dělám teď. No a to je prostě vzdělávat jednotlivce i firmy, týmy a prostě toho, kdo to zrovna v tu danou chvíli potřebuje. Takže si v podstatě o takových těch velmi dobrých vztahů, ještě potom předtím v té personální agentuře, tak si přešla čistě náhodou to, že s tebou byli spokojení a řekli, OK, tak buďte součástí našeho týmu, přestože, jak se říká, život nám dává nějaký rány a je záleží jenom na nás, jak my je potom přijmeme a co si z nich vezmeme. Jo. Takže pro tebe bylo vlastně to uvědomění toho, kde tobě je vlastně vůbec dobře. Jo, jednoznačně. Já myslím, že já jsem hodně výkonový člověk, já jsem jako bývalý profesionální sportovec, takže pro mě prostě to jako vstoupat vzhůru a mít ty vítězství hrozně moc znamená, ale vlastně vždycky to zklamání, taková ta jako potenciální prohra, mi ukazuje, jako co musím ještě udělat pro to, aby mi bylo dobře a jak to vníst tak, aby jsem z toho neměla nějaké jako dlouhodobý následky, nebo aby mě to nezdrželo. Já tomu říkám, že žádná prohra jako není showstopper, jo, nemělo by to být takový to, jako že tak teď jsem zklamala, tak už to nikdy neskusím, nebo už to nebudu dělat. A musím najít způsob, jak to udělat tak, abych uspěla. Dokážeš říct, co ti na té cestě nejvíc formovalo, co ti vlastně jako nejvíc pomohlo tomuto přístupu? Hele, asi to byly právě ty rychlý vzestupy a taky ty rychlý pády. Já si myslím, že já fakt Tesku vděčím jako za svoje know-how v podstatě. Jo, to v době jejich slávy jsem fakt jezdila jako téměř každý měsíc do Londýna na školice, na všechny vzdělávací modely a bylo to skvělý. Já jako hrozně moc mám, ale taky zároveň si sebou nesu ty šrámy. A jeden z těch šrámů byl vlastně ke konci mé kariéry v Tesku, který rozhodl o tom, že chci pracovat sama na sobě. Nebo na sebe jako prostě živnostník, protože já jsem se ucházela už o poměrně vysokou pozici, měl to být jakoby vzdělávat L&D manažer pro vzdělávání v centrální Evropě a nějakou dobu jsem tu pozici jako zastávala, protože tam byla prostě nešťastná událost, která se stala nadřízené a bylo jasný, že asi jako nebude pokračovat dál v této jako hierarchii, kterou máme. No já jsem se ucházela o tu pozici a vlastně když jsem procházela tím výběrovým řízením, tak mi na konci byl dán takový jako feedback, který řekl, hele, splňuje všechny kritéria, ale musíme to dát do Polska. A to bylo něco, co mě jako zasáhlo a já jsem si říkala, to kdybyste mi řekli cokoliv jiného, jako neumíš dobře anglicky, nebo ještě nemáš dostatek zkušeností, nebo prostě chybí ti nějaká konkrétní kompetence, tak cokoliv bych vzala s pokorou a řekla, ano, je to tak, ale prostě ta jakoby rána
že jsi skvělý kandidát, ale vlastně jako život není spravedlivý, my jsme se rozhodli jinde, tak mě tak trošku jako srazila zpátky na zem. Mm-hmm. A přesně jsem si říkala, jako to už jsme v té úrovni té politiky, už jsme v úrovni toho, že se prostě nekouká jenom na to, jestli je ten člověk dobrý, ale kouká se na to, jako jestli má takový nebo onaký zájmy a jestli umí vycházet s tajtou nebo s tamtou zemí. Takže to mě jako hodně naformovalo, tady ty fakt jako drsný pády a ty drsný feedbacky. Mm-hmm. A pak si myslím, že to vždycky bylo takový nějaký prozření, že já docela jsem tak jako pozitivně naladěný člověk a já ve všech vidím jako to hezký, to pozitivní, to milý. A někdy prostě to prozření, že to tak milý není a že všichni s tebou nejsou kamarádi a že jako vlastně ty kamarády můžeš ztratit v momentě, kdy jsi úspěšnější než všichni ostatní, tak to bylo určitě něco, co mi jako pomohlo se zacílit, říct si, kde chci být, jak se chci chovat, jak třeba chci vést ten svůj život, nebo i ty, jak si chci jako ošetřovat ty vztahy ve svém okolí. A myslím si, že jako mi v tomhle právě pomáhá určitě. A myslím, že jako v mém projevu a v mém způsobu chování a vůbec ve všem, co dělám, se hodně odráží ta sportovní kariéra. A já ještě v době, kdy jsem pracovala v Tesku, jak jsem ještě byla jakoby na té vrcholové úrovni, a tam bylo vždycky hrozně hezký jako vidět, jak mě ta hlava potřebovala prostě vypnout a říct si jako, hele, je to úspěch nebo to není úspěch a chceš to takhle. A podle toho jsem se vlastně řídila. Takže kdybych měla říct, jako, co mě fakt nejvíc formovalo, tak to jsou ty zklamání samotný a pak Mm-hmm. nějaký takový jako sportovní mindset, bych to nazvala. Mm-hmm. Mně to ještě tak, jak povídáš, tak mně to ještě vychází takový to, OK, ale i zastavit se a v čem je mi vlastně jako vůbec dobře. I potom i ty pády, tak to bylo, ale tady v tom mě vlastně vůbec není dobře a v čem by Jo. mě jako mohlo být líp a jak já to chci dělat jako jinak. Jo, přesně. Vlastně jako hodně jsem si pokládala takových otázek sama pro sebe. Jako, si to tenkrát asi vůbec nemělo nic společného se sebekoučováním, jo, ale dneska už jsme to tak asi nazvali. A hodně mi to pomáhalo jako si na ty otázky prostě fakt upřímně odpovědět. Jo? Nelhat si, prostě nechtít být ovlivněná okolím nebo tou situací, v které se nacházím, ale říct si jako fakt, jak já to cítím a jak to mám a co chci. Tak určitě, tohle to bylo důležitý. Takže neutíkat před tím a hezky si v tom pobít a odpovědět si na všechno hezky upřímně, protože jedině potom my vlastně zjistíme, co se skutečně děje a Jo. dále jako vést. Já když školím, tak tomu říkám, že se jako musíme porochňat v tom emočním bahně. A mě to tam fakt jako sedí, že někdy to byly, samozřejmě jako nemůžu to mít spojený jenom s nějakým pozitivem, jak to bylo všechno skvělé, jako někdy to byly okamžiky, kdy jsem prostě seděla a brečela a fakt jsem jako přemýšlela, jako stojí mi tohle za to a chci ještě pokračovat dál a jako seberu se a půjdu do té práce příště, nebo rovnou dám tu výpověď, protože se mě to jako hodně dotklo. Ale k tomu asi jako patří, no. Já to vidím pořád jako na té sportovní lavice, když prostě po zápase sedíme a všichni máme ty ruce jako na těch hlavách, na těch očích a říkáme si, tyjo, kdybychom udělali jako pár věcí jinak, mohli jsme vyhrát. Tak úplně stejný dialog jsem vedla vlastně v té práci. Mm-hmm. Ty jsi maminka 2 dětí, myslím, že máš 2, viď? No, Jak ano. se potom změnila vlastně to tvoje vnímání práce po narození dětí? Ale já bych neřekla, že se změnilo jenom vnímání, ale že jsem se změnila já sama. Jo, já tak jako zpětně musím říct, že já bych se jako popsala před těma 10-20 lety jako arrogantní kráva. Že jsem prostě měla úplně jinou osobnost, fakt jsem šla přes mrtvoly, ta výkonnost u mě byla na prvním místě, dost jsem si věřila a dost jsem to dávala najevo svému okolí a vlastně všechno ostatní bylo špatně. Jo? Když někdo si takhle nevěřil, tak byl jako špatný. A to si myslím, že mě změnilo to mateřství. Já jsem prošla komplikovanými porody oběma a tam jako mi došly věci, jako že život je konečný, jo? Že všechno nemusí být jenom krásný, že můžu mít jaký chci sebevědomí, ale spoustu věcí jako neovlivním ve svém životě. A tam to myslím, že mě jako hodně to vnímání nějakým způsobem jako narovnalo. No a pak paradoxně já si myslím, že mě v kariéře jako hodně poháněl prostě strach obecně, jo? Že když jsem si ho připustila, že může být dobrý pomocník, nejenom jako ten showstopper, tak se mi hrozně utřídily ty hodnoty, jo? Že vlastně jako chci tomu čelit a jak to můžu obejít, možná chci zažívat ty pocity, kdy prostě budu zase sedět na té lavice a budu mít tu hlavu v dlaních, anebo proto můžu něco udělat. Takže tam si myslím, že se hodně změnilo to vnímání i jako všeobecně mě jako osoby a potom i samozřejmě moje chování vůči okolí. Takže vlastně vnímání toho strachu, jakože ten strach, který s náma bude pořád nějakým způsobem, ale jakým způsobem já s ním můžu pracovat, Jo.
aby jako mě nezastavil v tom, co já chci dělat. Já jsem se vždycky jako snažila opravdu v tom mindsetu to mít nastavený, takže ten strach je pro mě vlastně ten motor. Jo, že to překonání je jako další soupeř, další těžký soupeř a prostě já musím najít cestu, jak ho jako nějak takticky překonat, jak ho přehrát, jak mu prostě dát víc bodů. A to pro mě vždycky bylo jako takový to nastavení právě toho sportovního světa, že to neznamená, že když jdu hrát proti někomu, kdo je prostě jednoznačně silnější než já, že prohraju. Že já to jako musím minimálně zkusit, tak já také zkouším ve svém životě. Ne, tohle to je skvělý, jakože vlastně aspoň to zkusit, protože já si vždycky říkám, co nejhoršího se vlastně jako ve finále třeba může stát, jo? Že často tak nebo často třeba lidi odradí jenom to, že si řeknou, ale veď oni o to nebudou mít zájem a teď mě pošlou do háje. A já si říkám, no a co nejhoršího se může stát? No tak maximálně řeknou, že ne. Maximálně já budu třeba zklamaná za to, že řekli ne, ale jako nic horšího se stát nemůže, o život nám nepůjde. A jenom já se z toho můžu říct, OK, tak jak to můžu udělat jinak, co můžu jinak pro to udělat. Jo, určitě. A já to vnímám i tak, že možná to bylo taky překročení těch jako vzorců, jo, protože prostě spoustakrát jsem slyšela, že ty děti jsou jako limitem, jo, pak už nemůžeš dělat ty věci, které chceš. A já jsem si vždycky říkala, jako takhle to přece nemůže fungovat, spousta lidí má jako děti, že jo, a žijou dál své životy. Tak jsem si právě vždycky jako se snažila říct, jak to udělat s těma dětma a u nás doma to prostě funguje tak, že děti se narodily do rodiny. Jo? A ta rodina má nějaké zvyklosti, má nějaké návyky, prostě máme nějaké rituály, jsou věci, které děláme rádi a ty děti se do toho narodily, to znamená, jako přizpůsobují se oni, ne my jim. Jo? A to je možná, bych řekla, rozdíl, který i jako vnímám ve svém okolí, že já to neberu tak, že tím, že se nám narodili děti, jsme museli přestat dělat všechny věci, ale že vlastně jenom jako jsme byli doplněni o nějakou část posádky, která se musí vést s náma a my musíme vymyslet, jak jako budeme mít dostatečně velký auto, jo? Nebo jak to prostě udělat, aby jsme to celý uvezli, aby jsme byli schopni manévrovat. Ale nikdy jsem to asi neměla tak, že by to pro mě znamenalo, jako tak teď to nepůjde. Prostě už nemůžu. Takže vlastně jako neměnit ten život kvůli dětem, ale ty děti hezky do toho svého života jako začleňovat, abyste mohli dělat všechny ty věci, které jste měli předtím rádi i s těma dětma. No to je vždycky potom takový jako i hezčí. Já teďko říkám, že vlastně se synem objevuju znova svět. Jeho jak všechno zajímá a jak jakože všechno to. A často mě to učí, že se vlastně jako fakt jako zastavíme a koukáme na berušku. Jo, a jako to normálně bych si jako ani nevšimla, protože mám myšlenky a furt se mi někde něco jako hodně v hlavě a nad něčím přemýšlím. A on mě vyloženě jako donutí si stoupnout a čučíme na tu berušku tam 5 minut. si říkám, hele, my bychom mohli jít. A takový to fakt jako zastavení a objevování znovu toho světa, že vlastně strašně krásný s těma dětma. Jo, jako souhlasím a pro mě to je takový, že děti mě dostávají do momentu tady a teď. Jo. Já tím, že dělám prostě svůj biznis, tak často ulítávám jako do toho budoucna a co bude, jak to naplánuju, jo, a mám dostatek kapacity a vydělám dost peněz a kdy pojedem na tu dovolenou. A takhle jako ulítávám prostě dopředu. Já už teď žiju jako podzim, jo. Teď konce jako žiju podzim. A vlastně ty děti najednou mě přesně zastaví v tom, hele mami, už rostou kytičky, uděláme si prostě nějaký věneček ze 7 krásek a opět, na podzim nerostou kytičky, tak začnu přetáčet tu mysl a stojím tady a teď. A to je na tom jako to hezký, no. Jsou třeba nějaký výzvy nebo něco, co jsi musela právě tady v téhletý kombinaci překonávat? Já nevím, jestli úplně jako výzvy, ale byly situace, které pro mě nebyly úplně lehký. A ve většině případů to byly situace, kdy jsem si jako musela ustát své vlastní rozhodnutí. Jo, že obhájit se jako jak sama před sebou, o tom, že takhle to vlastně chci, protože já mám takovou jako zvláštní osobnost, že já mám prostě, tak mám toho čertíka, tady mám toho andílka a oni se mezi sebou neustále jako povídají, tak nějak ukočírovat ten rozhovor, aby mě jako nezavedl do bohnic nebo něco podobného. A vlastně potom si to jako ustát i před tím svým okolím, protože ta práce, kterou dělám, je spojená s tím, že se musím rozhodovat, kam budu věnovat ten svůj čas, jo, kdy co udělám, prostě ne vždycky to byly okamžiky, kdy to bylo jednoduchý, protože tak sama to znáš, ty malí děti ti ne vždycky dovolují, jakože fakt od 9 do 5 si sedneš a uděláš si to, co chceš, ale jsou to večerní směny nebo prostě nějaký rychlý ranní honíčky, sprinty. A já jsem často slyšela nějak jako z toho okolí svýho, protože že mám prostě kolegyně, kamarádky a spoluhráčky, všichni tak jako ve stejném životním režimu nebo v nějaké jako životní etapě, takže ty děti mělo spousta lidí kolem mě. A teď se mě prostě ptali na ty otázky, jako hele,
a jako stojí ti to za to, jako chceš pracovat, jo, teď pracovat můžeš prostě potom, až budou děti velký a budeš dělat až do důchodu, tak si toho ještě jako užiješ. Jo, nebo prostě pak byly jaký ty chvíle, jak vysvětli klientovi, že prostě tam nebudeš v 8, jo, protože prostě chůva nebo babička prostě přijede v těch 8 a ty tam být nemůžeš a že máš prostě jiný režim, než na který je třeba zvyklý od jiných dodavatelů, nebo jo, tohle byly všechno věci, které za mě byly jako obrovskou výzvou si to ustát a prostě nesklouznout k tomu, že já to dělám špatně, ale jenom jako počítat s tím, že mě to prostě v tu chvíli přijde naprosto přirozený a normální. A já jako díky bohu, já tak vnímám, že za těch x let se ten svět fakt posunul a že dneska, když prostě na meeting vklouzne dítě, že jo, je to i v těch televizích, jo, tam prostě vklouzne dítě a zapláče, tak to nikdo neodsuzuje. Ale já musím říct, že jakoby ještě ten počátek toho mýho mateřství o tomhle úplně nebyl, že myslím, že tomu pomohl covid, jo, že se tohle jako odbouralo, ale pro mě to třeba bylo hrozně těžký, protože kolikrát to prostě bylo vidět, že to není příjemný pro tu druhou stranu, že to nepovažuje za samozřejmost. Co ti v tomhle pomohlo právě jako ukočírovat ten rozhovor mezi tím andílkem a tím ďáblem a všechno stát? No, co mi pomohlo? Mě furt pomáhá, já bych neřekla, že jsem v tom dokonalá, že pořád jako to probíhá, ten andílek s tím čertem prostě na těch ramenou sedí a já myslím, že to je nějaká jako víra sama v sebe, možná to moje sebevědomí, a to, že dělám správný rozhodnutí a pak samozřejmě i tolerance jako toho nejbližšího okolí, že mě za nic jako nenapadali nebo prostě neukazovali mi, že když jsem udělala nějakou chybu, že to bude chyba na dosmrti, že prostě se stala a musím se z ní nějak poučit. No a pak, co mi pomáhalo, byl paradoxně ten strach, jo, takový ten strach jako ze selhání, strach z toho, že mi ujede vlak, strach z toho, že když naskočím po 5 letech do té práce a budu chtít být ten živnostník, jestli po mně prostě někdo šáhne, jo, nebo vůbec jakoby strach z nějakého jako uznání, to jsou ty moje jako výkonové složky, tak ten mě jako poháněl dál a pomáhal mi vlastně pořád hledat tu cestu, nějakou tu strategii právě, jak to jako překonám. A asi pro mě byl základ ta práce sama ze sebou, to co už si tady jako zmínila. Jo, nedívat se na soudy jako něco, co by pro mě opravdu mělo být něco, co mě zastaví, co prostě nejde překonat. Ale spíš jsem to vždycky jako přehodila na ten sport, že jsem si řekla, tak, teď jsem prohrála, tak začíná nový trénink, no a teď prostě musíš jako trénovat na to, aby si příště vyhrála, tak jak to uděláš, co do toho zapojíš, kdo ti v tom pomůže. No a pro mě určitě velká část mý práce, byť já si to jako nevždycky jsem ochotná přiznat, tak jsou různý jako rituály, takový malý opěrný berličky, na který se jako můžu spolehnout, který už jedu automaticky, že s nima vlastně jako počítám, že vůbec na ně nemusím myslet. Opravdu něco, co si zařazuji jako do denních rutin a pak je zase to druhý riziko, jako nenechat si to ovládnout ten život těma rutinama, aby se z toho nestaly zlozvyky, že jo, místo dobrých návyků. Ale tohle to byla určitě taková kombinace, co prostě asi jako může za to, že jsem tam, kde jsem teď. Vlastně vytvořit si i mimo jiné takový ty jako malý pomocníky, který nám budou v tom životě a v tom všem vlastně jako pomáhat a kterými si budeme přizpůsobovat tak, jak nám to v podstatě je vhodný a jak je to potřebný. Jo, a to je asi to důležité, co říkáš, že moje návyky a moji pomocníci zdaleka nemusí být jako pomocníky pro někoho dalšího. Jo? Že to bylo fakt hledání o těch svých vlastních a to bylo asi důležité si uvědomit, že prostě nemůžu jít za někým a říct, hele, jak ty to děláš, já to tak budu dělat taky, já budu taky šťastná a taky budu úspěšná, ale že to byl fakt trošku jako pokus omyl, no, v tom mém případě. To je prostě vždycky rychlej vzestup, nějaký jako zaradování se takhle, to je správně a pak zase rychlej pád na držku a tak něco mezi tím musí zvolit. A to je asi ta sebereflexe možná tady, když bych to měla pojmenovat. To je super, že říkáš, že vlastně to není jako návod na to, jak všichni z nás můžou žít, ale že my všichni si v podstatě i z příběhů vás všech, který budete na konferenci potom mít svoje přednášky i z těch podcastů, tak vlastně je to o tom, že ty ženy si můžou vzít z každého jako něco, co s nimi ladí, něco, co je jako pro ně OK, tohle to by jako pro mě mohlo být, tohle to bych si mohla vyzkoušet, tohle to se mi líbí a zkusím si to, jestli mě je v tom dobře a jestli je to pro mě jako udržitelný to dělat dál a nedělat to, tak Kristýně vychází tohle, tak já to budu dělat přesně takhle, protože jí to vychází, tak to přece musí 100% vycházet mně. Tak je skvělý, že tady říká, že každý z nás vlastně si můžeme se skládat ty svoje rituály podle sebe, vyzkoušet si, co s náma ladí, co nám funguje.
A zkrátit to, poladit si to, no, prostě. Souhlas, jsou to takový puclíky, jako musíš si složit ten svůj vlastní obrázek, no. A ty teď už seš na nějaký cestě, už víš ty výzvy a všechno, nebo ty situace, které už si překonala. Co by si poradila týhletý mladší Kristýně, kterou tohoto všechno čeká? No, co by si zkrátka poradila, aby měla možná tu cestu trošku jednodušší? Svý mladší Kristýně bych jednoznačně řekla, nehledej dokonalost, jo? Že nechtěj perfekcionalismus a připust, že každý omyl je vlastně jako hrozným darem a poučkou pro to, že tě formuje na té cestě a ukazuje ti, který ten správný puclík máš teď jako do toho obrázku zařadit. Protože tam je to asi spojený s nějakou mojí tou výkonnostní jako stránkou, že vlastně 110%, ne 100, ne 99, ale 110. A pak samozřejmě lehčeji docházíš k těm selháním, jo? Ale zase ty selhání, jak jsem říkala, už pro mě to bylo ve své podstatě jako motor k tomu, jak najít tu cestu, jak to jako obejít. Takže v tomhle tomu určitě jako nenechat se zastavit prvním pádem. Mm-hmm. A pak asi jako teďkon zpětně, když už jsem samozřejmě starší a vyzrálejší, tak je to nějaká pokora sama k sobě. Jakože nedívat se jenom na to, co chtějí lidi kolem, ale dívat se i na to, co chci já sama a opravdu jako zhodnocovat to sama ze sebou, ne s kamarádkou, ne s maminkou, ne s partnerem, ne s těma dětma, ale sama ze sebou, jestli jako já to cítím dobře, protože prostě nikdo nevidíme do toho druhého a mně se to hrozně osvědčilo si nejdřív to vyjasnit jako u sebe a potom teprve to přenášet na to okolí. A to bych si poradila jednoznačně, jako myslím, že by mi to usnadnilo spoustu těch pádů, ale asi to k tomu prostě patří, no. Tohle to je krásně, já to říkám v každém díle podcastu a myslím, že to vlastně nádherná jako message všem těm ženám, protože vy všechny tak se shodujete v této otázce a to, když to jako zakulatím, tak je prostě být na sebe hodnější. Že jako nechtít po sobě přesně tohle ten jako perfekcionalismus, chtít po sobě těch 110% a jakože tohle to bych řekla, že taková ta jako krásná fakt message pro ostatní, jako buďme na sebe hodní, buďme na sebe vlídní. Jo. Protože tohle to je opravdu jako to, co radíte všechny svým mladším já. To je super. Já to jako fakt takhle asi to má nějaký smysl, když to říkáme jako všechny. Jo, to určitě jo. Já bych tam možná ještě doplnila jednu věc a to je nebát se jako říct o tu pomoc i odborníkovi nebo prostě někomu, u koho právě třeba vidím. Jo, mě třeba hrozně pomáhalo, že jsem měla jako kolegyně prostě, kteří byli úspěšní, viděla jsem na nich, že už tu cestu prošli a vlastně proto i mě motivovalo jít do toho s tebou, kdy mě tenkrát strašně pomohlo, že mi někdo řekl, hele, já jsem si tu hubu taky namlel, jo, a já prostě jsem nenašel jako doteď třeba nějaký univerzální řešení v prášku, který by mi fungovalo, ale pomohl mi třeba coach, jo, nebo nechal jsem se od někoho mentorovat, nebo šel jsem se nechat dovzdělat, nebo prostě vykašlal jsem se na to, jo, nechal jsem to být. A myslím, že tohle je dobrý právě proto, jako se mi líbí ten tvůj nápad, protože kolikrát potřebujeme jako potvrzení od někoho dalšího a tohle potvrzení vlastně nám potom dává třeba trošku větší pocit té svobody a jsme na sebe teda milejší, no. Tak. Že my vlastně vidíme jenom špičku toho ledovce, že? My jenom vidíme to, kde teď ty lidi jsou, ale nevidíme to po tu vodu. A přesně to bahínko, jako v té vodě asi často jako je, že to není úplně průzračná voda, ale že to je dost možná někdy zakalený. Jo. A tak tohle to my nevidíme a je skvělý a moc děkuju za to, že to dáváte ven a že to jako necháváte ostatním pod tu vodu nahlédnout. To si myslím, že je obrovsky cenný. Takže moc děkuju rádi. za to. Kristýna, ty budeš mít přednášku na konferenci. Můžeš už teď tak trošku, nechci úplně název a jakože co konkrétně tam bude, to si myslím, že ještě na to máme prostor, ale tak nějak možná naťuknout, na co se můžou ženy těšit. No, já nad tím jako hrozně přemýšlím, jsem ráda, že nechceš ten název, jo, protože já jsem říkala, že Maria ho prostě nemám, jo, ani AI ho nemá, prostě nepřišla jsem na nic, co by bylo jako geniální, ale ještě mám ten prostor, tak teď si mě trošku uklidnila. Ale já bych hrozně ráda skloubila to, co je vlastně mým povoláním, jo. Já jsem jako lektor, konzultant, coach, mentor v oblasti vzdělávání a rozvoje. To znamená, že moje velké know-how jsou opravdu všechny ty jako chytrý knížky nalitý v mý hlavě. A to bych vlastně chtěla nakombinovat. Chtěla bych ukázat, že jako práce sama ze sebou nebo sama na sobě, byť to třeba v tu chvíli nemusí dávat smysl, že jako já zrovna nemám žádný prostředí, kde bych něco mohla aplikovat, tak je taková jako
takový vklad do banky, do který pak budu moci jako šáhnout. Takže já bych ráda zkombinovala ty věci, jako je třeba storytelling, jo, jako je prodej sama sebe, jako je třeba nějaký sebeasertivní přístup a třeba tvorba právě těch návyků. A fakt jako dala to nejlepší, co znám nejenom od sebe, ale i od těch lidí, s kterými se potkávám. Já se týdně potkávám s poměrně hodně lidma na školeních, tak vysosat takový ty nejlepší věci a nechat je jako k dispozici, aby právě si každý mohl udělat ten svůj úsudek, jak by se mu to chtělo skládat, jak ta jeho vlastní, jako ten výsledný obrázek z těch puclíků bude vypadat a vybrat si ty puclíky, které to vlastně budou dělat. No. To je takový můj jako plán, jak bych k tomu chtěla přistoupit. Skvělý, to zní strašně moc hezky, protože to je v podstatě i to, že je vlastně úplně jedno, jestli máme nebo nemáme děti, ale jakože tohle to jako ta práce sama se sebou a to, co já se naučím, jak sama se sebou pracovat, tak je potom jako jedno, jaký ty okolnosti pak jako jsou, když já jsem si jako pevná v těch kramflecích. Samozřejmě je to vždycky běh na dlouhou tráť, nikdy nejsme dokonali, ty jsi to i několikrát i zmínila, neznamená to, že já to mám teď vyřešený, pořád to nějakým způsobem řeším, ale už mám ty nástroje, jak s tím můžu pracovat a už možná si jako líp svítím na tu cestu, kterou Jo. já. Jo. Já bych to možná doplnila o to, že to je to, jak jsem začínal na začátku, jako že nepřestat to zkoušet. Jo? Že prostě beru další v řadě a zkusím to znova a buď mi to vyjde nebo ne. A já vlastně jako jednoho dne musím zákonitě narazit na něco, co mi fungovat bude, a nebo na někoho, kdo mi v tom jako je ochoten pomoci. A myslím si, že to jako co já můžu dát, je ta banka těch možností. Jo, nevím samozřejmě, jak to dostaneme do nějakého limitovaného času, ale věřím tomu, že se prostě dá vycházet i z té vlastní zkušenosti a ukázat, že tam prostě jsou nějaké varianty a to, že mě zrovna třeba způsobily pád, neznamená, že někomu jinému nepomůžou v tom zestupu. Skvělý. Kde ještě jinde tě můžou teď potkat, protože ta konference taky až v září. Je předtím nějaká doba, kdy ženy poslouchají ten podcast a říkají si, tyjo, já už bych s Kristýnou chtěla spolupracovat teď. Už teďko to potřebuju, v září je možná pozdě, nebo už teď taková ta nedočkavost, že už teďko se často totožňují s tím tvým příběhem a je jim to jako velmi blízký a říkají si, tyjo, potřebuju mít ve svém životě Kristýnu už teď mnohem blíž, než jí mám. Kde se s tebou můžou potkat už nyní? No hele, já tak jako neposedím, takže já těch projektů kolem sebe mám jako hodně. Ten stěžejní je Learning Diverse, to znamená, že když se někdo podívá na webové stránky www.learningdiverse.cz, tak tam uvidí vlastně tu platformu a tam nějakým způsobem pomalinku prostě nahazuju ten obsah a je tam určitě jako kontakt, přes který se na mě dá dostat. Pak na nejméně neoblíbené sociální síti v mých očích, tak já působím na LinkedInu, vzhledem k tomu, jaká je ta moje cílovka. Mě fakt jako máma na mateřský mě pravděpodobně osobně jen tak jako náhodně nepotká, protože to, kde já se pohybuju, jsou prostě velké korporáty, velké společnosti a trošku se snažím teď fušovat do věcí, jako je vzdělávací zařízení, vlastně ukazovat to, co dělám ve firmách i v těch méně jako komerčních věcech, ve sportu. Nemám žádný svůj, možná jako budou mít holky ostatní, nějaký svůj jako kanál ve smyslu, že nemám žádný Instagram, v kterém bych jako pracovala takhle. Já opravdu zůstávám na té jako profesní části, ale to neznamená, že nejsem člověk, jsem. A i na tom Instagramu mě můžou jako najít samozřejmě, jenom tam nenajdou ty moje rady a porady. Bude tam nějaké moje jako ezo já, vnitřní já, který se tam úplně odděluje od toho, co ve skutečnosti dělám. No a pak to jsou moje osobní webové stránky, jo, kristinazbožinková.cz, kde je zase vidět to jako know-how asi, který si jako nějakým způsobem nesu. Ono toho je tolik, že je těžko odpovědět na tu otázku. Teď jako, se tak jako rozmýšlím ještě třeba na jaké nabídky kývnu ve smyslu toho, jestli někde jako promlouvat nebo zůstat naopak v ústraní. Mám velký plán na to léto si jako užít na plný pecky, takže tam bude určitě spousta prostoru a mám na to naplánovaný jeden velký projekt, který ale nebude o tom, že chodím mezi lidi, ale naopak se uklidím někam do nějakého hezkého prostředí a budu pracovat jako vzdáleně a na to se taky jako moc těším. Takže toho prostoru je spousta, ale zase, jo, asi se k tomu vracím, možná to je nějaké mé poselství, že kdo chce si mě najde a to, kterým tím kanálem to zvolí a co zrovna potřebuje nebo v jaké situaci stojí, to asi jakoby i nabízí ta škála, kterou já mám k dispozici. Dobře, já dám tyhle všechny popisky, tak nebo dám do popisku tohohle videa,
Takže tam všechny najdete tam i možnost na přihlášení téhleté konference a uvidíte všechny řečnice, které tam budou, kontakt na Kristýnu právě. A já moc doporučuji, pokud vás to láká, moc doporučuji se tam přihlásit, protože fakt to bude tvoříme něco moc hezkýho. A věřím, že to může jako spoustě ženám pomoct. Nebude to jenom o té motivaci, tím, že si vyslechnete přesně takhle přednášku, ale bude to i o té praktické části, protože s Kristýnou se pak budete moct setkat na panelové diskuzi, kde si ji budete moct na cokoliv zeptat. A vidíte sami, že prostě je to žena, která má co říct. Takže určitě doporučuji se tam přihlásit do konference zcela zdarma. Právě proto, aby to mohlo využít co nejvíc z nás. A dokonce si troufám říct, že sice je to konference pro ženy, ale myslím si, že i mužům má co dát. Takže určitě moc doporučuji. Kristýna, já moc děkuji, že jste tady dneska se mnou byla. Že i ve svém nabitém programu, takže jsi na to vytvořila čas. A děkuji, že jsi součástí tohohle projektu. A já se budu moc těšit nejen na přednášku, ale co všechno dál potom spolu budeme tvořit. Já taky moc děkuju za to, že jsi mě vybrala, že můžu být inspirací pro někoho dalšího, aby by to pomohlo jednomu člověku, tak to dává obrovský smysl. Já sama se těším na to, že se budu inspirovat u svých kolegyň, které také budou mluvit a věřím, že prostě ten podzim, že to nakopne spoustu lidí k tomu, aby se měli víc rádi a přesně, aby i chlapi třeba víc rozuměli tomu, co ta ženská pak prožívá. Tak, krásný. Tak jo, moc děkuju. S váma se loučím, budu se na vás těšit zase příští týden, kde si budeme zase a znova povídat o tom, jak skloubit kariéru, mateřství, osobní rozvoj, tak aby nám v tom bylo dlouhodobě dobře a aby to s námi bylo, aby nám pro nás to bylo udržitelné. Tak jo, mějte se krásně a ahoj.